Zdravím vás, přátelé, Honza z Valesa. Je to tady, je to tady. Jaro je konečně tu, 7. březen je tuším. A zima, a čím miluju, tak asi konečně dává s Bohem. A konečně se můžeme vrhnout na všechny ty nádherné věci, na které jsme se těšili prostě celou zimu. Takže dneska budeme svázet semínka, jak už jsme si říkali v minulém videu, kde jsme řešili trošku předčasnou klíčivost jabluněk, tak dneska budeme svázet zbytek. A v dalším videu budeme hnedka navazovat, se podíváme na všechny stromečky, které mě vyrostly už loni, které budeme přesazovat, to je velice důležitá činnost, a budeme taky přesazovat bonsai a nějaké další stromečky, ukážeme si všechny možné typy přesazování, co je potřeba teďka na jaře. Takže stratifikovaný semínka čekají, jdeme na to. Takže, co budeme všechno potřebovat na semínka? Kávu, nebo čaj, nebo něco takového na zahřátí, nějaký popisovač, a buď to papírky, nebo cokoliv, na co si popíšeme, co máme za semínka. Tak a tady mám semínka všechny, kterým jsem stratifikoval, plus tady tyhle jablíčka, o kterých jsme si povídali v minulém videu. Otrhal jsem je dneska ze stromku, uvidíme, jak budou přirozeně stratifikovány přes zimu. Mám tady nějaký javor malolistej, japonský javor, dub a potom různý borovice, ibišek, magnolie, jalovce, cedr, a zeraf. Dál, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat nějaký pěstební nádobí, jo? Nějaký sadební nádobí. Já jsem si koupil tady tyhle, jedna mě stála 14 korun, ale můžu to dávat i, jsou takový měkký, rádi se lámou, zas tak dlouho nevydrží, ale 14 korun dá se v tomhle množství. Důležité je, aby měli na spodu dírky, pokud je nemají, tak si tam vyvrtejte nebo vystřihněte cokoliv, protože je potřeba, aby tam byla nějaká drenáž. Takže toho budu mít na všechny ty semínka, plus já mám tady tyto sadbovače, perfektní, hluboký, na duby. Osvědčilo se mi to, protože žaludy se sází trošku jinak, takže tohle je perfektní. Co se týče substrátu, já používám klasický zahradní substrát, který koupíte v jakýmkoliv prostě hobby marketu nebo zahradnictví. Takže jdeme na to, jdeme se podívat, jak to bude vypadat. Takže jako první si ukážeme ty duby, jo, do těch sadbovačů. Mám tady dub, jsou krásně naklíčený, některý víc, některý míň. Třeba tady je krásný, ne, to je malinkatý klíček, ale tady, nádherný klíček dlouhej. S tím si poradíme, není problém, takže vezmeme si nějakou nádobu, asi pořádnou, kterou nabereme substrát. Rovnoměrně tam nasypeme substrát, já to teda na rovinu dělám. Takže to prostě nasypu do prostřed a pak to rozhrnu. Do rohu, ať jsou všichni plný. Můžou být úplně plný, protože zatím to nemačkáme. Zatím ten substrát necháme takhle pěkně jemnej vláčnej. Pořádně to rozhrneme ještě jednu. Tak, no, když to máme takhle krásně plný, tak to nebudeme nějak zamačkávat, a normálně prstem si tam uděláme takhle pěkně, můžete použít víc prstů, dělám si tam dírky, dostatečně hluboký na ty žaludy. No a pak už můžeme svázet. Ten žalud nezasazujeme úplně kompletně celý. A vždycky, když ho tam dáváme, tak samozřejmě klíčkem pěkně dolů a trošku zamáčkem, ale jenom lehce. Hlavně dáváme pozor, aby jsme tady ty krásné velké klíčky nepoškodili. A sázíme jeden za druhým. Tak pokud máme zasazený celý plato, celý sadbovač, tak už to jenom trošičku posypeme hlínou, už to nebudeme dál mačkat a v podstatě máme hotovo, samozřejmě zalijeme. Ještě bych upozornil možná,
na některé věci, jo. Někdy ten klíček leze trošičku nahoru, jo. V podstatě já tam potom ten doubek dávám jenom trošku takhle nakloněný, aby ten klíček potom si mohl zase zalézt dolů, ten kořínek, ale některé doubky, některé žaluby zatím neklíčí vůbec. Třeba tady tento, jo. On tady trošku klíček teda je, ale tento třeba zatím se mu moc nechce a mohli byste třeba mít problém s tím, že byste si říkali, no jo, ale kterou stranou dolů, jo. Takže tady je vždycky klíček a tady, kde vidíte tu plošku, tady byla čepička. Tady byla čepička toho žaludu, to znamená tudy nahoru. Pak ještě počítejte s tím, že jak ten stromeček začne růst, tak jemu začne ta skořápka v podstatě zavazet a často si utáhne sebou. Jo? A někdy, což se stává i mně, ten doubek začne podle té slupky kroutit a udělá si kmínek takový zakroucený. Ale já si myslím, že je to taková přirozená krása, která může vytvořit nádhernou bonsai, aniž byste na ní dali kousek drátu. Takže to by byl dub a jdeme na další. Tak, jako další tady máme javor japonský. Můžete vidět, že už je to naklíčený skoro stejně jako ty jablíčka, které jsme dělali. Takže zase naprosto podobným způsobem, jako jsme dělali jablíčka. Rozvrhneme substrát. Tak, trošku to promneme tam, kde jsou ještě hrudky, rovnoměrně to rozprostřeme, trošku máčkem, ale jen trošičku to máčkem. Tak, a v podstatě můžeme nabírat a rovnoměrně semínka posypeme. Ne všechny jsou ještě vyklíčený, některý si ještě vyklíčí, některý třeba ne, ale to už je život. Hlavně pozor, nemačkejte to vůbec v ruce, abyste ty klíčky nepomačkali. Tak. Pokud vidíme něco takhle tam ležet, tak ten klíček vždycky můžeme trošku zamáčknout. Aby jsme jim trochu pomohli. Tak, když to máme, tak už jo, trošku zaprášíme substrátem. Už bych to úplně nemačkal, jenom to trošku rozprostřem. Tak, jenom máte na nich pár milimetrů hlíny. Máme hotovo. Teďka je potřeba takovýchhle sadbovačů dělat spoustu, jo? Takže to je javor. Japonský javor. Úplně stejně se budu chovat samozřejmě k javoru malolistému. A v podstatě úplně stejně se budu chovat i ke všem ostatním. Všechny ostatní, co tady mám, jako ibiše, magnolku a tak dále, všechno to zasadím stejným způsobem. Možná ještě jsem zapomněl jednu věc. Pokud to nemáte rozlišený třeba srbovačema nebo nádobou jakoby v různých barvách a tak dále, doporučuji prostě nějaký kus papíru, napsat si na to jméno a normálně na tvrďáka to tam zasunout. Jo? Jakoukoliv značku, prostě abyste věděli. Pozor, ono to vydrží maximálně rok, jo? Ani ne rok. Takže kontrolujte to, pokud potřebujete mít přehled o tom, který to patuje s čím, tak určitě kontrolujte, jestli vám nemizí nápis. A to, i když dělám lihovkou, tak to stejně mizí. Tak, a ještě se podíváme na ty jablíčka. K jablíčkám. Budem přistupovat v podstatě úplně stejně. Máme zase substrát. Samozřejmě do toho substrátu můžeme dát i cokoliv dalšího, jo? Trošku borové kůry. Určitě by se tam hodil nějaký říční písek hrubší, jo? Třeba kamínky, já nevím, 2, 3, 5 mm, aby to
to trošku odlehčilo ten substrát, oni potom ty kořínky tam líp zalezou, ale já to dělám prostě takhle, mě to takhle vyhovuje. A hraní si se substrátem a míchání substrátu nechávám až fakt jakoby na bonce. Jo. No a když se podíváte na ty jablíčka, tak místo toho, abych je teďka krájel tak, jak jsem to dělal na podzim, tak v podstatě, když to člověk rozmáčkne v ruce, tak se tam objeví nádherných x semínek. Jo. Takže já bych to teoreticky mohl zkusit tak, že je prostě rozmačkám v ruce. No, to nevím, jestli je úplně ideální způsob. Možná tam budou moc pohromadě. Možná by bylo lepší je tam prostě tak naházet. No. Není to krásně. Není to krásně jak mač. Jako pálenka. Krásně, ovocně. V podstatě tohle testuju pro vás, aby jsme zjistili, kolik vyklíčí semínek z takovýchhle jabloní, z takovýchhle jablíček, které byly stratifikovány v podstatě venku. Tady tohle, mohli byste se na to samozřejmě připravit trošku líp jak já. A můžete ty semínka, ty jablíčka promačkat přes nějaký sítko, třeba přes nějaký cedník na těstoviny nebo podobně. A pak to pořádně spláchnout, abyste měli jenom semínka, nechat si to usušit a budete mít jenom semínka, který už si potom nádherně vysejete přesně podle té, přesně tak hustě, jak potřebujete, jak byste chtěli, jak si představujete. Ale jelikož konečně začalo jaro, začalo trošku hurtat, tak mám takové práce, že tohle je pro mě opravdu test. To hlavně už jsem dělal, ale určitě to budem kontrolovat, tady tyhle jablíčka. Určitě to si dám bokem a potom vám ukážu, jaký je v tom rozdíl, protože je možný, že se s tím na podzim patlám naprosto zbytečně. Takže já si jdu mít ruce a můžeme pokračovat. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Ukázali jsme si, jak sázet různý semínka. V podstatě je to velice jednoduché, jenom se toho nesmíte bát a pustit se do toho a potřebovat pár nástrojů nebo nářadí nebo pár prostě věcí, do kterých to zasadíte, jako je substrát, pěstevní nádoby, jakýkoliv. Co se týče těch srbovačů, nemusíte pořizovat srbovače, můžete ty doubky dát do normálních malých květináčků, klidně do kelímku od jogurtu, do dírky, je to úplně jedno. No, v podstatě ty srbovače, které mám, tak nejsou úplně vhodný, protože aby z toho vyrostl zdravý krásný strom, tak jo, to je super. Ale na bonsai to není úplně dobrý, protože je to úzký a dlouhý, to znamená, kořeny rostou dolů a ne do šířky, tak jak my to potřebujeme. Potřebujeme do šířky kořeny, aby tvořily krásný nibary, to znamená základnu vlastně, kde ty kořeny jdou do kmenu. To tvoří v podstatě 30% bonsai, jo. To je naprosto v podstatě základ. Ale já na to mám triky, já to nechávám v těch srbovačích jenom rok, pak to přesadím do květináčků a už můžou jít kořeny pěkně do boku. Ukážeme si na to určitě i trik v dalším videu, který se bude věnovat přesazování. Přesazování mladých stromků, sazeníček jednoročních, právě takovýchhle dubů, přesazování už zrostlých stromů, které jsou v květináči. Možná si tam ukážeme i nějakou takovou jako specialitku. A potom budeme přesadzovat za bonsai. Ukážeme si, kdy je čas přesadit, to znamená ne časově, časově je to teď, z počátku jara. Ale kdy už vlastně ta bonsai má přerostlý kořeny, potřeba ji trošku skrotit a přesadit. Všechno to si ukážeme v dalším videu, který bude následovat poměrně brzy, protože teďka toho dělám spoustu, takže určitě pro vás něco natočím. Takže pokud se vám video líbilo, jako vždycky, dejte like, dejte odběr. Dejte nějaký komentář, pokud by vás cokoliv zajímalo, ozvěte se mi, ať už v YouTube, čtu vaše komentáře, pokud nějaký jsou,
rád na ně zareaguju, klidně mě i zavolejte. Jo? Pokud to bude normální hodinu, klidně mě zavolejte, číslo, e-mail, všechno mám na stránkách honzufles.cz. Takže tak, tak se mějte, ať se dílo daří.